Ne, teda si mluvil jsem s chlupákami, že tři razy už, co tu jsem se vrutil, extra time karne a já za vše schodím z bojska. To je ještě gorší, tak oglondat z lávky, to nemám na to nervy, ale v koncu myšle, že zaslouženě. Když až jsme avancovali. Já myslím, že všichni věděli, takže to nebude takový ice hockey game, jak za vše hráli jsme, ale myslím, že já čul jsem když aj v první polovi, že to může být naše taká, myslím, že od doby, co jsem vrutil, že byla naše nejlepší první polova. Že všichni tak dokladně robili to, co povinno robit a oni nestvořili si nic. Potom fajná branka, střelili jsme. Potom tratili jsme znovu, takže to jakýž případek, no trochu. I potom nevím, jestli měli ještě což jiného tam v meču. A tak se všechno poukládalo i potom v tom extra 2-3, jaké šudeření tam se měli s Erny Muči. A pak karne, to je z loterie, no, ale my už tři razy teraz v žendu vyhráli jsme. Uvaga. A ne, myslím, že dišaj zaslouženě. Dišaj taky po deště do meču bylo to, že i trenér mluvil tak, že co bylo dva sezóny tému, to jsme byli v úplně jiné situaci, ten ostatní sezon už byl, povedzme, OK, dobrý, a teraz to je plus tylko. Máme cíle, které chceme očongnout v tom sezóně a možná, že to vyglondá, že to Latvo avancovat do fázy grupové conference league, ale to ne je Latvo, to teraz všichni viděli už od Orda Basy, že všichni už potrafí tak hrát fyzicky, taktičně bardzo dobře a to je spílka nožná, může všechno se vydařit. Tu, jak přijíždějí ze Spolis extra klasy, to my nemáme v ogule město, na což OK, tam tři máme pílky na naší polově, ale těžko což zdobit a ty ze Spolis v Evropě, co sem přijíždí, musí hrát otvartou pílke. A dla nás, já myslím, že to je Latvii hrát v Evropě. A powiedz w takim razie, bo patrzymy na gola na 1-0 dla Legii, znowu wszołek Pekhardt. Pekhardt powołany na tą listę, powiedzmy, rezerwową w kadrze Czech mimo 35 lat, a wszołek dzisiaj dostaje powołania i nie ma go na liście. Uważasz, że on powinien być w reprezentacji Polski? Nie chcę o tym gadać. Myślę, że na pewno. Nemá o čem gadat v té zprávě, Šola už hraje tak, nevím, dva sezóny v žendu a to dla mě nechci. Povídám, že nechceš o tom gadat, a gadaš? Nechci o tom gadat, lepěj negadat o tom. Myšlel, že může trenér dišaj byl na tribuně znovu, to může, že ještě donominuje kogoš, může být, ale lepěj nekomentovat. Ne, teda jsme gadali, ještě jsem neviděl to na jaké povtůrce, on fajně do mě podal, ale tam, jak já bych vběgnul, tak atakoval pílke, to bych byl na spáleným. To já tak třímal jsem tu svoji pozici a on tam obronce se tak šlisknul a vybil té pílke, no. A jak, okej, jak by vpadlo, to bychom tu mluvili, že fajná akce. Jak by on střelil, to tež, bo nepadla z tego bránka, ale v koncu to je z historie avancovali. Co díš aj po meču? No teraz fajná regenerace, bo do jutra máme trénink a potom odrazu znovu trénujeme tu a meč. Ty dva leta tému to bardzo, bardzo trudná situace, ale v koncu tak utřímali jsme se, myslím, že v takém stylu, že OK, že to nebyl jakýž dramat, ale myslím, že ta družina nebyla tak zbudovaná na to grát dva razy v týdně a teraz máme to úplně jiný, povězme, grupa pílkařů a myslím, že jesteśmy teraz mocný. A ty, co tu byli v Češně a teraz, jak já, šanuje to bardzo, no, vrutit tam, kde Legia povinna být. In the end, we win three times penalties or no penalties, we win, and this is the most important the club is in Europe. And now we are, like I said to my teammates, we win, we celebrate a bit, but now Sunday we are here again to try to win
important game. All the people in Poland, I think for a country it's important to have teams in Europe. From now I also want to congrats Rakov. They didn't go to Champions League. I think in my opinion they also deserve to go to Champions League, but they didn't go, they play in Europa. I think for the country it's also good to have teams in Europe, doesn't matter who. But from us, you know, it was one target since the beginning of the season. I think this road until now it was crazy road about goals, about games. You know, when nobody believe, we change everything. I think we really deserve, because this Midland is not easy team. They are too physical. They are intense team. They play good. They have good players. But in the end, you know, we attract the luck and we win the penalties. Of course, it's luck. Of course, it's also Toby. You know, he's in the great day, and that's it. When you have one goalkeeper like him, it's more easy to in the penalties. In Europe, you know, we know that the teams in Europe have a lot of quality. If you have half mistake, they will score a goal, or they will have opportunity to score. But I think our mentality, we have a lot of games that we from losing, from take a goal, from, you know, from nobody believe. I think our mentality, we have big winning mentality in this moment, in this club, in this team, and I'm really proud from all the team, from all the club, but really I'm really proud from these guys, because it's not easy to play 120 minutes against one good team, again physical team, intense team, and I think we show that also we have clear opportunities to finish the game earlier, but we didn't, and I think we deserve to win and to go through to Europe. You see the pressure. He go to one side, I put the ball on another one. I don't feel pressure. Of course, we know that we have a full stadium. It's not easy when it's a full stadium. The people believe in us. We believe also that we have a lot of power at home. It's not easy to play here at home again. But, you know, of course, it was 50-50. We know that the mistakes that we did the previous game. That also, I think we didn't play a bad game, we played a good game. Of course, we knew it that they are in set pieces, they are strong, they score two goals in set pieces. Here we try to be better, and I think we deserve to win, because we play better, we have more chances to score goals. But in the penalties or no, by the way, we really deserve to go to Europe.